A v tuto chvíli vám mohu představit první ženu na trati. Tou je ze 412 Martina Zoulová, která přijela z Ládví. Startuje na stroji, který byl vyroben v roce 1988 a je poháněn motorem Škoda 1202. Přední náprava je z oktávky, zadní je taktéž z oktávky. V prvním kole dojela Martina 16. V druhém kole dojela 17. Na některých místech na trati Martina doslova se svým strojem plavala, ale vždycky byli přítomní ochotní gentlemani, kteří rádi Martině pomohli.